Zdravíčko, dnes jsme spolu měli posnídat. No jo, promiň, já jsem ponocoval. Ponocoval, jo? Jak se jmenuje, Briane? O čem to tu mluvíš? Ušetři mě, divadýlka, mám přece oči. Výmluvy, proč si nemůžeme vyrazit. Obojek na ruby. Abych nepoznal, o co jde, musel bych být stejná mátoha jako ti staříci, co je chodím bavit. Na mořském dně díra je, na mořském dně díra je, díra je, díra je, na mořském dně díra je. Oho, dobře, teď to postupně zrychlíme. A víte co? Podle mě na mořském dně je ještě něco jiného. Něco, s čím se umíte stotožnit. Tam trubička v krku starce, co si jen tak leží na lůžku v nemocnici na mořském dně, tam, kde díra je. Je tam trubička v krku starce, co si jen tak leží na lůžku v nemocnici na mořském dně, tam, kde díra je. Díra je, díra je, na mořském dně díra je. No ne, a co pak je tohle? Je tu dort na rozkám pana Kohena, co si tady jen tak sedí ve starobinci a čeká na smrt, když na mořském dně díra je. Je tu dort na rozkám pana Kohena, i když na mořském dně díra je. Halo, sestro, díra je a pan Kohen už nežije. Podle mě je báječné, že s naší